Čego, může chábr zajít do tvýho baráku? Běž do prdele, uvidíme se v práci. More, nerod mě, protože jsem pěkný kreténe. Možná kdyby se zbavil toho zaposleného účesu, tak bys možná na péro dostal nějaký kundičky, ty vole. Jo, a možná by ti zavolala i ta tlustá Markéta, jestli přestane píchat s tím hajbístem nebo skladníkem, který ho teďka má. Píčo. Co? Co to je ale?